Takže studánka je zabraná. No, chtěl bych být poslán na takovouhle svatbu, ty vole. Tak máš to jenom 3 kiláky s ostrým stoupáním v kvádru. Jupišák. Ano, nevěstu s dědou přivezli autem. No jasně. Tak nějak je. No, nevěstu a s dědou přivezli. No, samozřejmě to tak bude. Nevěsta nemůže v tom, že jo, v těch hadrech nemůže ťapat. A zbytek jde pěšky. To je svatbice. To je aspoň, víš co? Hele, můžeš pozvat 200 hostů. Protože se ti na to 80% těch hostů vysere. Kde to máte? Ale... Na Břesový studánce je jenom 4 kiláky do kopce. Asi 600 metrů převýšení vyšla, jinak do pohody. Takže máme 22 hostů z 80. Ale pozvali jsme všechny. To je dobrý trik. Čau.